já budu přicházet, že ho budu říkat. A neskracuj ten kabel. Můžu? Není lepší v úrovni očí to? Doslechli jsme se, že po škole se stále pohybuje nebezpečný slovenský predátor Matyáš Miškův. Buďme proto obezřetní. Náš tým se rozhodl Matyáše Miškova najít. Jako návnadu použijeme obrázek ovce, vyhledaný na telefon. Počkejte chvíli. Pravděpodobně za námi nebude moc běžet, protože aktuální rychlost pohybu na Slovensku je povolená pouze do 6 km za hodinu. Ale přesto buďme obezřetní. Já to dělám schválně, ale tak dobře. Přesto buďme obezřetní. Tady je obrázek ovce a pojďme Matyáše Miškova najít. Miškové! Miškové! Zatím nic podezřelého nevidím. Atmosféra by se dala krájet. Neuvěřitelné. Neuvěřitelně napínavý. Myslím, že tady přijde zlom. To bude Matyáš Miškov. O můj bože. Jde po nás. Myslím, že už ucítil ovci. Ve 3 ráno mi volá Matyáš Miškov na telefonu. Pomoc. Haló. Jo, nechtějte po mně, abych šel do toho 3. patra. Panák, prosím. Myslím, že Matyáš Miškov už se blíží. O můj bože, vidíme ho. Okamžitě musíme utéct. Naštěstí nás nemůže pronásledovat, protože může chodit jenom 6 km za hodinu. Je to velmi nebezpečné, ale už se blíží. Kdo ví, co nám to bude. O můj bože, on